Pluhu vleže na zádech, kolena máme mírně pokrčená. Položíme dlaně na bříško tak, aby se nám dotýkaly ukazováčky a prostředníčky. Klidně dýcháme, soustředíme se na oblast svého pánevního dna. Nadechujeme se zhluboka do břicha, prsty se nám oddalují. Pomalu vydechujeme, prsty se přibližují. A současně vtahujeme konečník, pochvu a močovou trubici. Vydržíme a povolíme. Klidně dýchejte. Nyní se znovu nadechneme do břicha, prsty se oddalují a současně s výdechem vtahujeme konečník, pochvu a močovou trubici. Vydržíme a povolíme.